Po 7. se v Hodoníně konal gala večer bojových sportů nazvaný Noc bojovníků. Celou akci tvořilo 9 zápasů v thaiboxu, K1 a boxu, přičemž každý duel byl naplánován na 3 dvouminutová kola. Gala večer byl koncipován jako duel Česko versus Slovensko. Federální souboje odstartoval zápas v thaiboxu dvou teprve 15letých borců. Jak Ondřej Vávra, tak i Daniel Svitek trénují už 2 roky a za sebou měli zhodně 8 zápasů. První kolo bylo spíše rozjezdové a rozehřívali se v něm jak bojovníci, tak také obecenstvo. Pořádně se začalo zápasit až v kole druhém. Iniciativu v něm postupně přebíral Svitek, jehož údery čím dál častěji rozbíjeli kryt soupeře. Svoji převahu slovenský thaiboxer korunoval ve 3. kole, kdy svého soupeře po jedné z kombinací poslal high-kickem k zemi. Daniel Svitek tak vyhrál technickým KO a Slovensko vedlo 1-0. No tak zo začiatku som bol trocha neistý, ale potom som si začal už veriť, keď už vlastne som vyhrával po tých bodoch, tak potom som ho už mal vlastne tak pekne rozrobeného a už som vedel, čo aj ako spraví a ako bude postupovať celý zápas.